přichází bílý švýcarský ovčák, slovenský čuvač, přichází také briard, australský ovčák, za ním přichází chodský pes, bearded collie, polský ovčárek nížiny, border collie, australská kelpie, miniaturní americký ovčák, přichází sheltie, velškorgy cardigan a za ní velškorgy pembroke. Do užšího výběru byli švýcarský ovčák, chodský pes, přichází také sheltie, miniaturní americký ovčák a velškorgy cardigan, pembroke. Všem ostatním našim potleskem děkujeme, opouští kruh, ale získali titul Cajc, juniorský cacit pravděpodobně a Boj, tedy nejlepší mladý jedinec v plemeni. A podíváme se na uší výběr i v pohybu. Předvádí se bílý švýcarský velškorgy pembroke. Stupně vítězů pro juniorskou skupinu máme pro tři jedince, takže se budeme se dvěma loučit. Loučíme se se Sheltie, děkujeme vaším potleskem a loučíme se s bílým švýcarským ovčákem, také vaším potleskem. Jedno kolečko a dejme ještě zatlesky, jde předvádí se nejkrásnější mladí jedinci ze skupiny číslo 1 ze skupiny ovčáckých a pastelických plemen. Chodský pes, miniaturní americký ovčák a velškorgy pembroke. Třetí místo pro chodského psa, gratulujeme. Druhé místo pro miniaturního amerického ovčáka a vítězem skupiny se stává velškorgy pembroke. Gratulujeme! Vidíme velmi emotivní vítěze. To je úplně...